Pozor, pozor, 24.3.2011 se bude konat Heroes Gate 3, jedna z největších akcí bojového sportu v historii České republiky. Zápasy MMA a K1, na kterém se představí česká a slovenská špička proti zbytku světa. Světový pás vítězeli MMA předá Iron Mike Tyson. Tito vás zeme do Tesla Areny Praha. Start 18.30.